mně bylo řečeno, že budeme točit film. Máme tam akční, máme tam romantické scény a je to velmi dobrý příběh. Akční, sexy, sci-fi. Trochu bulváru. Hlavní hrdinou tohoto filmu je člověk, který má schopnost, speciální schopnost vidět do budoucnosti. V našem příběhu zachrání slečnu, která by normálně zemřela pod sutinama zřícenin. Jeho takovou nemesis, jeho takovým protikladem je protivník, člověk, který má tu též schopnost, ale jeho úkolem je udržovat rovnováhu, takže ten film bude vlastně o souboji těchto dvou de facto superhrdinů. Moje postava je mladá studentka. Obyčejná holka, která jde ráno do školy. Najednou jí život ovlivní někdo, o kom vůbec neví. Mně se líbí to, že prostě je ženská, je roztomilá, zároveň je prostě hrozně inteligentní, je svérázná, je vtipná. Strašně důležitý je, že tam hrajou krásní lidi. Můžete se těšit na spoustu akčních scén, na spoustu napětí, na spoustu vizuálních efektů. Já si myslím, že v tomhle příběhu si tam každý něco najde. Seznámíme se s hrdiny, které jsou naprosto podle mě sympatiáci, jsou to. Rádi bychom touto cestou sehnali prostředky na to, abychom ten film mohli natočit v profesionálnějších podmínkách, abychom mohli mít větší štáb, abychom nemuseli šidit diváky a natočit ten film v podstatě tak, jak si ho představujeme. Myslím si, že když se na to podíváte, tak prostě to nestopnete ani jednou, i kdyby vám pískal Facebook. Tak to nestopnete.